Po jednom roce opět přivítalo královské publikum moderátora Vladimíra Hrona. Abeceda hvězd je pořad, se kterým jezdí Vladimír Hron od města k městu již 2 roky. Je nejen výborný moderátor, ale i imitátor hlasů. Mimochodem zná jich na 130. Říká v řádí v každém věku. Jen to pust se mnou. Tomu se říká solidarita, chlapče. A ještě můžeš už ní, můžeš troubí, nahorá, jelení. Odpustně, ale chřípka je mrcha nedobrá. Ale zase na druhou stranu, teď už to máme všichni a prostě až do pátky řady. Takže epidemie, která bude na Vltavu na sebe nenechá dlouho čekat. Vím, že tu ptačí chřípku budete mít zítra všichni. Je dobrý komik, herec a především zpěvák. Jeho popularita stále roste. Za rok 2003 získal prvenství jako nejlepší moderátor soutěži TT. V Královském sále Vltava navázal kontakt s diváky hned na začátku svého vystoupení. Chrlil ze sebe jeden vtip za druhým a všechny zpívané písně přesvědčily publiko všestranném talentu. Nikdo určitě nelitoval, že na jeho vystoupení přišel a vyměnil tak obývák z televizí za sál kulturního domu. Celé jeho vystoupení doprovázel smích a potlesk a přídavky nebraly konce.